Sympozion je dílo, které řecký filozof Platón vytvořil ve svém vrcholném tvůrčím vzmachu v období, kdy asi také vznikly texty Fajdon, Ústava a Fajdros. Forma sympozionu je přitom více básnická než vědecká. Název dialogu slovo sympozion se překládá jako hostina. Etymologicky však souvisí s předponou sim, která značí něco s něčím, sloučení, soupatřičnost, a slovem pozis, což znamená pití či pitka. Správné je tedy překládat pitka. Ale nenechme se svést dnešním výhradně hanlivým významem tohoto slova. Jednalo se o družnou zábavu po hostině, při které se asi dost pilo, která však měla i svou obřadnou stránku. Diskuse byla totiž vedena podle pravidel. Pitka měla svého předsedu a při pití se vzývali bohové. Hlavním předmětem dialogu je láska, zosobněná jako bůh Eros. Ten v kultu zastupoval plodnost i pravou mužnost. Jeho kult měl také velký význam pro občanské soužití. A to bylo především záležitostí mužů. Proto ono upřednostňování vztahu muže k muži. V Platónově dialogu není děj podán přímo dramaticky, nýbrž je vypravován přátelům od Apollodora, který jej zas slyšel od jednoho z účastníků hostiny, Aristodéma. Když Agatón domluvil o Erótovi, ozvala se, jak vypravoval Aristodémos, hlučná pochvala všech přítomných, že řeč mladého muže slušela jemu samému i Bohu. Tu řekl Sokrates, pohlédnuv na Eryximacha. Nuže, synu Akuménův, ještě snad myslíš, že je planý můj strach? Nebyl jsem dobrým věštcem, když jsem před chvílí říkal, že Agatón pronese řeč neobyčejně krásnou, a já, že budu v úzký. V jedné věci si byl, Sokrate, myslím, dobrým věštcem, že totiž Agatonova řeč bude dobrá. Že budeš v úzkých, to nemyslím. Jak bych nebyl v úzkých, můj drahý. I já, i kdokoliv jiný, když mám mluvit po tak krásné a bohaté řeči. Tvrdil jsem, že jsem dobrý odborník ve věcech lásky. Teď vidím, že jsem naprosto neměl ponětí, jaká má být chvaloreč. Myslím jsem totiž ve své zpozdilosti, že se má o každém předmětu chvalořeči mluvit pravda. No. A to, že má být hlavní věc. Ve skutečnosti však, jak se zdá, není krásná chvalořeč toto. Nýbrž něco jiného. Totiž zahrnout předmět chvály nejvelkolepějšími a nejkrásnějšími vlastnostmi, ať už jsou ve skutečnosti takové nebo ne. Jsou-li nepravdivé, na tom nic nezáleží. Jazyk tedy slíbil, ale srdce ne. Nože nechme toho. Nechci už pronášet chvaloreč tohoto způsobu. Vždyť bych to nedovedl. Ne. Nýbrž hodlám říci po svém způsobu jen pravdu. Mluv, jak uznáš za vhodné, Sokrate. Ještě mi, Fajdre, dovol otázat se na něco málo Agatona, abych se s ním dohodl a pak mluvil. Je, dovoluji, jen setaš. Podle mého mínění si zcela dobře pravil na začátku své řeči, milý Agatone, že nejprve je nutné ukázat vlastnosti samého Erota a potom jeho působení. Tento úvod se mi velmi líbí. Nože, když se tolik krásně a skvěle vyložil o Erotovi, jaký je, řekni mi ještě i toto. Zdali pak Eros jakožto láska a touha má k něčemu vztah či nemá? Ovšem, že má. Všemu to si zatím uchovej ve své paměti. Řekni jen tolik. Zda Eros touží po tom, k čemu se vztahuje, či ne? Ovšem. Zdali pak touží a cítí lásku, když předmět své touhy a lásky má, či když ho nemá? Zdá se, že když ho nemá. Zvaž, nemá-li se místo zdá se, spíše říci, že je nutné, že toužící předmět touží po tom, co nemá, neboť přece netouží, jestliže mu to nechybí. Mně se totiž až ku podivu zdá, Agatone, že to je nutné. A co tobě? I mně se tak zdá. Dobře. Chtěl by tedy snad nějaký velikán být veliký, nebo silák silný? Podle toho, co jsme uznali, to není možno. Ano,
Vždyť přece to by nechybělo tomu, kdo by byl takový. Máš pravdu. Ale i kdyby si silák přál být silný a rychlý být rychlý a zdravý být zdrav, to by si snad někdo pomyslel, že lidé, ač jsou takový a mají to, přece touží po tom, co mají. A mají to, co mají, ať už si toho přejí nebo nepřejí. Ale kdykoliv někdo praví, já jsem zdrav a přeji si být zdrav, jsem bohat a přeji si být bohat a toužím právě po tom, co mám, my mu na to řekneme, ty člověče, který máš bohatství, zdraví i sílu, chceš mít tyto věci i pro budoucnost, neboť v přítomné době je máš, ať si jich přeješ nebo nepřeješ. Tedy kdykoliv říkáš, toužím po tom, co mám, pravíš vlastně toto. Přeji si, abych měl i pro budoucí čas to, co mám nyní. Nemusel by takový člověk na to přisvědčit. Souhlasím. Tedy zajisté je to i zde touha po tom, co člověku ještě není pohotově. A co tedy ještě nemá. Je to touha, aby se mu ty věci zachovaly a byly v jeho majetku pro budoucí čas. Ano. Tedy i tento, i každý jiný, kdo touží po něčem, touží po tom, co mu není pohotově a co není v jeho majetku. To, co nemá a co sám není a čeho se mu nedostává, to jsou předměty touhy a lásky, ano? Ovšem. Nože, opakujme závěry, kterých jsme došli. Není-li pravda, že se také eros za prvé vztahuje k jistým věcem a za druhé, že jsou to ty věci, jichž má nedostatek? Ano. Dále si vzpomeň, které věci si jmenoval ve své řeči jako předmět touhy erotovi. Chceš-li, upamatuj tě. Řekl si tuším asi tak, že mezi bohy nastal řád z lásky ke kráse. Neboť k ošklivým věcem by se láska nemohla vztahovat. Nepravil si to tak nějak? Ano, pravil. A je to dobře, příteli. A jestliže je tomu tak, tedy jistě je eros touha po kráse a ne po ošklivosti. Tak je. Zdali pak jsme souhlasně neuznali, že touží po tom, čeho se mu nedostává a co nemá. Ano. Nedostává se tedy erotu krásy. Nutně to z toho vyplývá. A což pak nazýváš krásným to, čemu se nedostává krásy? To ne, nenazývám. Ty tedy tvrdíš, že je eros krásný, jestliže je to tak? Zdá se, Sokrate, že nemám žádné vědění o tom, o čem jsem tehdy mluvil. A přece jsi mluvil krásně, Agaton. Ale řekni mi ještě několik slov. Nemyslíš, že dobré věci jsou také krásné? Ano. Jestliže se tedy erotovi nedostává krásy, nedostává se mu také asi dobra. Neboť dobro je přece krásné. Nedovedl bych tobě, Sokrate, odporovat. Nože, budiš tomu tak, jak ty pravíš. Milovaný Agatone, nedovedeš odporovat pravdě, neboť odporovat Sokratovi, to není nic těžkého. Pokusím se na základě toho, o čem jsme se shodli s Agatonem, podat řeč o erotovi, kterou jsem kdysi slyšel od mantinejské ženy Diotimy. Byla moudrá v těchto věcech i v mnoha jiných. Tedy nejprve musím, jako ty jsi začal, Agatone, vyložit, kdo je eros a jaký je asi, a potom vyložit jeho působení. Tu se mi zdá nejsnazší postupovat tak, jak tehdy vykládala ona cizinka Diotima. Mluvil jsem tehdy i já skoro právě totéž, co nyní Agaton ke mně. Říkal jsem, že eros je veliký bůh a že se vztahuje ke krásným věcem. Ona pak vyvracela mé řeči právě těmi důvody, jako já důvody Agatonovi, že není ani krásný, jak já tvrdím, ani dobrý. Tázal jsem se té ženy. Co pravíš, Diotimo? Je tedy eros ošklivý a zlý? Nerouhej se, Sokrate. Či myslíš, že to, co není krásné, musí být ošklivé? Zajisté. A myslíš také, že to, co není moudré, je nevědomé? Což nepozoruje, že je cosi uprostřed mezi moudrostí a nevědomostí? Co? Mít správné mínění a nemoci je rozumově vyložit. To jistě není ani vědění, ani nevědomost.
Správné mínění není věc rozumová, tedy nemůže být věděním. A ani to není nevědomost, neboť správné mínění, i když je nemožno ho vyložit, zasahuje jí soucno. Taková tedy věc je správné mínění uprostřed mezi věděním a nevědomostí. Pravdu mluvíš. Nepokládej tedy za nutné, že co není krásné, je ošklivé a co není dobré, je zlé. Také když souhlasíš, že Eros není ani dobrý, ani krásný, ještě si nemyslí, že musí být ošklivý a zlý. Nýbrž je něco uprostřed mezi tímto obojím. A přece všichni o něm souhlasně uznávají, že to je veliký bůh. Myslíš všichni neznalí, či také znalí? Všichni vůbec. Jak by mohl Sokrate být Eros uznáván za velikého boha od těch, kteří tvrdí, že to ani není bůh? Kdo jsou to? Jeden jsi ty a druhá jsem já. Jak to myslíš? No docela dobře. Řekni mi, nemyslíš, že všichni bohové jsou blažení a krásní? Či odvážil by se zříci o některém z bohů, že není krásný a blažený? Přidejovi nikoli. A nenazýváš blaženými ty, kterým náleží dobro a krása? Ovšem. Ale přece o Erotovi si uznal, že pro nedostatek dobra a krásy touží právě po nich, po kráse a dobru, kterých se mu nedostává. Ano, uznal jsem. Jak by tedy mohl být bohem ten, kdo není účasten krásná a dobrá? Nijak, jak se zdá. No vidíš tedy, že ani ty nepokládáš Erota za boha. Co by tedy byl Eros? Smrtelný člověk? Nikoli. Že co tedy? Jako jsme dříve řekli, něco středního mezi smrtelným a nesmrtelným. Co tedy, Diotimo? Velký daimon, Sokrate. Vždyť každá daimonská bytost je uprostřed mezi Bohem a člověkem. A jakou má moc? Jako prostředník a posel chodí Eros k bohům od lidí a k lidem od bohů. Přenáší je z jedné strany prosby a oběti, z druhé strany rozkazy a odplaty za oběti. Je uprostřed a vyplňuje mezeru mezi obojími, takže vše je spjato v jeden celek. Kdo je jeho otec a matka? Výklad o tom je sice poněkud obšírnější, ale přece ti to povím. Když se narodila Afrodité, všichni bozy byli na hostině a mezi nimi i Poros, Důmysl, syn Metidin, bohyně rozumnosti. Když byli po jídle, přišla žebrat, jak to bývá, o hodech Penia, chudoba, a stála u dveří. Zatím Poros spit nektarem vešel do Diovy zahrady a tam s mužem spal. A tu si Penia, puzena svou bídou, usmyslila mít spora dítě. Lehla si vedle něho a počala Erota. Proto tedy je Eros průvodcem a služebníkem Afroditiným, poněvadž byl splozen o jejich narozeninách. A protože je i Afrodité krásná, je Eros zároveň svou přirozeností milovníkem krásná. A jako syn Porův a Penin má podle nich osud. Za prvé je stále chud, a docela není hebký a krásný, za jakého je obyčejně pokládán. Naopak je tvrdý a drsný, bez obuvy a bez příbytků. Líhá vždy na holé zemi a bez přikrývky, spí pod širým nebem u dveří a na cestách. Žije tak, jako jeho matka, se neustále združen s nedostatkem. Ale po otci má Eros zase to, že strojí úklady krásným a dobrým, je zmužilý, smělý a vytrvalý, je mocný lovec, jenž stále osnuje nějaké nástrahy. Je žádostivý v přemýšlení a vynalézavý a také milovník moudrosti po všechen život. Je mocný čaroděj, kouzelník a sofista. Erotova přirozenost není ani nesmrtelná, ani smrtelná, nýbrž v jednom a témž dní hned kvete a žije, kdykoliv dosáhne zdaru, hned zase umírá a opět ožívá silou přirozenosti svého otce. A co si Eros získává, vždy zase mu uniká, takže nikdy nemá nouzy ani bohatství a je také
uprostřed mezi moudrostí a nevědomostí. Je tomu totiž tak, z Bohu nikdo nehledá moudrost, ani netouží stát se moudrým, neboť je moudrý. Stejně ani kdokoliv jiný moudrý nehledá moudrosti. A také naopak ani nevědomí nehledají moudrosti a netouží stát se moudrými. Neboť právě v tom záleží zlo nevědomosti. Že člověk, který není krásný a dobrý ani moudrý, si o sobě myslí, že je dokonalý. Tak nikdo, kdo necítí svého nedostatku, netouží po tom, čeho se mu nedostává. Smrtelná bytost zase hledá, aby trvala pokud možno stále a byla nesmrtelná. To je jí možno jedině tímto způsobem, plozením, poněvadž vždy zanechává nového mladého jedince místo starého. Vždyť se tak děje i v té době, v které jeden každý z životů, jak se říká, žije a zůstává týž. Například o člověku se mluví jako o témž od dětství až do stáří. Nazývá se týmž, ačkoliv v sobě nemá nikdy týž složek, nejbrž se stále omlazuje a staré ztrácí, což se týká jak vlasů, tak masa i kosti i krve i veškerého těla. A nejen co se týče lidského těla, ale i co do duše. Nejsou chování, povaha, názory, žádosti, radosti, bolesti, strachy u jednoho stále tytéž. Nýbrž jedny vznikají, druhé zanikají. Ještě daleko podivnější než toto je to, co se děje s našimi poznatky. Nejen, že jedny nám vznikají, druhé zanikají a nejsme stále tíž ani co se týče poznatků, ale i s jedním každým z našich poznatků se děje totéž. Neboť tak řečené opakování předpokládá, že vědění mizí. Zapomínání je totiž zmizení vědění. A opakování, jež přivádí nový obsah paměti místo mizejícího, uchovává vědění, takže se vědění zdá totéž. Tímto způsobem se uchovává všechno smrtelné. Ne tak, že by bylo stále naprosto totéž, jako je božstvo, nýbrž, že mizející a stárnoucí zanechává něco jiného, nového, takového, jako bylo samo. Tímto způsobem Sokrate má smrtelný rod podíl v nesmrtelnosti. Nediv se tedy, že všemu je vlastní odnož přirozeně drahá, vždyť jde o nesmrtelnost a proto každého provází tato péče i láska. Dobře, Vremoud, Radio Týmo. A je tomu opravdu tak? Dobře věz, Sokrate, že tomu tak je. Neboť jestliže se chceš podívat na ctižádost lidí, divil by ses jejich nerozumnosti. Žasl bys, kdybys uvážil, jak silné žijí touze proslavit se a nesmrtelné si získat jméno, a jak jsou hotovi proto podstupovat všechna nebezpečenství. Touží totiž po nesmrtelném. A ti, u kterých jsou obtěžkána těla, obracejí se více k ženám a tu projevují lásku. Plozením dětí si opatřují, jak myslí, nesmrtelnost a paměť i štěstí pro všechen příští čas. Ale u jiných je obtěžkána duše. Vždyť jsou takoví lidé, kteří nosí plod ve svých duších ještě s větší tíhou než v tělech. A co je to? Moudrost a ostatní ctnost. Takové plody vydávají všichni básníci a z ostatních umělců ti, kterým se říká tvůrčí. Nejdůležitější pak a nejkrásnější část moudrosti je ta, která se týká spravování obcí i domácností. Ta, jež se jmenuje rozumnost a spravedlnost. Tu tedy, když někdo, kdo již od mládí nosí v duši takové plody, je dospělý a přijde věk, že touží rodit a plodit,
Obchází také on a hledá něco krásného, v čem by plodil. Neboť v něčem ošklivém plodit nikdy nebude. Tedy krásná těla jsou mu milejší než ošklivá právě proto, že nosí v sobě plod. A jestliže v nich nalezne duši krásnou, ušlechtilou a velikou, tu zvláště s radostí obě uvítá. Potom nabude přesvědčení, že krása v duších je cennější než krása těla, takže by mu stačil i málo sličný člověk, jen když by měl ušlechtilou duši. Takového člověka by miloval, pečoval o něj a rodil by i vynalézal takové myšlenky, které by činili mladé lidi lepšími. Tím by byl přinucen pohledět dále na krásu jevící se v činnostech a v zákonech a uvidět příbuznost toho všeho ve spolek, aby usoudil, že tělesná krása je něco malého. Kdo je přiveden na cestě lásky až sem a dívá se postupně a správně na zjevy krásna, ten je blízko vrcholu erotického zasvěcení. Náhle uvidí krásno podivuhodné podstaty. To krásno, Sokrate, pro které byly podstupovány všechny dřívější námahy. Toto krásno je především věčné a ani nevzniká, ani nezaniká, ani se nezvětšuje, ani ho neubývá. Takový člověk uvidí dále krásno, které není z jedné strany krásné a z druhé ošklivé, ani hned krásné a hned zase ne, ani není v jednom poměru krásné a druhém poměru ošklivé. Uvidí takové krásno, které není zde krásné a tam zase ošklivé, pro jedny krásné a pro jiné ošklivé. A nebude se mu to krásno jevit jako nějaká tvář nebo ruce nebo něco jiného, co náleží tělu, ani jako některá věc nebo některé vědění, ani něco, co by bylo někde na něčem druhém, například na živočichu nebo na zemi nebo na nebi nebo na čemkoliv jiném. Nýbrž toto krásné bude něco, co je věčně samo o sobě a se sebou jednotné. Všechny ostatní krásné věci jsou toho účastny, a to tak, že když ostatní vznikají a zanikají, tohoto přitom ani nepřibývá, ani neubývá. Kdykoliv tedy někdo náležitým milováním postupuje od těchto věcí zde a začíná vidět ono krásno, dosahuje téměř vrcholu zasvěcení. A tak ten správně jde, nebo od jiného je veden po cestě lásky, kdo počínaje od zdejších krásných věcí, vystupuje pro dosažení onoho krásna stále vzhůru jako postupních. Od jednoho krásného těla ke dvěma a od dvou ke všem krásným tělům a od krásných těl ke krásným činnostem a od činností ke kráse naukových poznatků a od poznatků dostoupí konečně k onomu poznání, jehož předmětem není nic jiného než právě ono krásno samo, a tak nakonec pozná podstatu krásna. Na tomto stupni života, milý Sokrate, stojí člověku za to žít, když se dívá na krásno samo. To jestliže někdy spatříš, bude se ti zdát, že je to nad všechno srovnání se zlatem, drahými rouchy, krásnými chlapci i jinochy, jejichž zjevem si nyní uváděn do vytržení. Budeš hotov, ty jako ti mnozí jiní, kdo kdykoliv vidí své miláčky a jsou s nimi, ani nejíst, ani nepít, ale jen se dívat a být s nimi. Což teprve, kdyby se někomu podařilo spatřit samo krásno, čisté, ryzí, neporušené příměsky, nenaplněné lidským masem, barvami a mnohou jinou pozemskou malicherností. Což kdyby tak mohl uvidět samo ono božské jednotné krásno?
Myslíš, že by to byl špatný život pro člověka, který by se tam díval a na to hleděl zrakem k tomu určeným a mohl s tím být? Či nechápeš, že jedině tu, když se bude dívat oním zrakem, kterým je vidět pravé krásno, podaří se mu rodit nejen pouhé obrazy zdatnosti? To proto, že se už nebude stýkat s obrazem, nýbrž se skutečnou zdatností, se samým skutečným. A když zrodí a vychová skutečnou zdatnost, jistě se stane milým Bohu. A jestliže to je pro člověka možné, stane se tím také on nesmrtelným. Tak tedy, milí Fajdre a ostatní přátelé, mluvila Diotima. A já jsem tomu uvěřil. S tou vírou pokouším se přesvědčovat i jiné, že nikdo by tak snadno nezískal lepšího pomocníka k dosažení tohoto statku, než je Erót. Proto tedy pravím, že každý muž má Eróta ctít. Sám také ctím všechny věci lásky. Nad jiné jsem jim oddán. I ostatní, kamu vybízím. A seč jsem. Nyní i stále velebím Erótovu moc a statečnost. Nože přijmi, Fajdre, chceš-li tuto mou chvalořeč na Eróta. Jinak si ji jmenuj tak, jak ti je libo.